tanků. No poskládáš nějaký tanky možná, no. Já chci fázi. Dej mi tu fázi, ty kundo. Já pojedu do toho Wargamingu. Přisahám. No. Já mu tak jasný, že mi ten tank nemůžu dát zadarmo, že? Fáze. Tak ne. Nerozmyslel jsi to? Ne, určitě ne. Poskal jsi nějaký tanky za goldy, všechny. Hele. Za goldy? To není za goldy. Tak i Racer je doslova za goldy. To prodáš. Když prodáš i Racera, tak je za goldy. Jo, tak kolektor. Ale on to má rovno v kompenzaci, víš co? Jasně, no. Tak, pal do píči. Že Stonks 500 goldů? 500 goldů. Wow. Tak, hey, chat teďka tady uvidíme nejrychlejší throw 40 000 goldů. Na tomhle streamu možná. Kamo, dost přemýšlím, že prodám kolektory. Ne. Že si prohodíme karty, jo? Já to asi fakt ještě udělám. Slyším. To je démon. Okay, chce to jiný tank. Wait. Že bych to udělal taky jako po černý bedny. Jo takhle, aha, fáze. Tak ne. Hezký goldy, jinak. Dík. Já to ti nepadne, když to kupuješ, to ti, hele, kritéria, aby ti to padlo. Musíš mít 45 a méně win rate, ideálně žádnou 9 a 10, ideálně třeba tak tier 6. Uh-huh. Pak ti padne, ježiš, co to děláš? Jak to kumuje prostě? Ne, limit. Počkej, ty jsi to fakt... 70 000 goldů. Počkat, ještě uděláme jednu důležitou věc. Je to streamovaný, jo, tak nelíkni něco. Jo, já z toho jsem pornoherec. No, čo je? Nevyvrátíme ti to. Ne, já si uhlím, na který mi dropl nejvíc tanku. Neříkej mi, že tam klikne na tu stáru, jo takhle. Ne. Na tohle miláčka. Kámo, a pojď mi ty kokot. Jak ty fáze do piči. Fáze. Hele, já ti... Jako nechci říkat, že ti nepadne, protože pak ti padne a budu zakrkata. Padne mi. Musím. Teď. Počkej, hejně to učil donky. Musíš srdíčkem to otevírat. Jakože se budeš snažit hrudníkem trefit ten open button, jo? Jakože... Já bych to otevřel pérem, ale... Ježišmarja. Pomoc. Ale 0,05 je kurva málo. Líbo, já si myslím, že to je fakt kurva hodně. Teda... Není to hodně, protože 40% hráče, kterým ten tank actually padá. Jak nečekaný závěr. Ale teď se modlí. A teď fáze. Jak to nechal doběhnout tu animaci, ne? Jaké jsou tvoje pocity? Jakub ještě jedno. Very good weather. Very good weather. Situation. Tak, zase o měsíci to zopakujeme teda. Vím, týdeň bedna na tom. Moc hezky.
Ještě složíš jednu, podle mě. A. Takový čistý zoufalství, ne prostě? Prostě 19 goldů. Jak to vyždímal prostě do posledního možného pokusu o fázi. Hezká fáze, hezkých 70 000 goldů. Ale actually, já si to ještě možná poskádám ještě jednu bedničku. Dobrý, děkujeme, děkujeme. No jasný, čekuj to. Nebo že by ne. Ne. Jak se prostě nezdává, Barry. Ne, to jsi měl, vole, ty jsi Pepík. Co je za? Nejdřív to prodej a pak to použij znova, protože teďka jsi dostal kompenzaci v kreditech za Gold Tank. Za to Tundra. Teď klejmě agenta a nejdřív ho prodej. Jo, ty nemůžeš, protože máš limit. Ty jsi tak v hovnech. Hovno, čo? Je to šestka, kdybych já to zajímal. Je to šestka. Aha, já mám to. Když jsem ti to říkal. Ty bo. Jak mám 19 gold prostě. A tak prodal jsem kolektory a vrátili se mi 3 kolektory. Lidze si prodal 3 desítky a vrátili se taky 6. Nevadí, ne? To někdy příště. To chcem vidět, jak ty 6 hrát. Hele, Lancen 12, pojď. To bylo to oznámení, jo. Kámo, tak co nasrané. Tak ten... příště 100 000, no. Jdu si to challenge mi, pojď. Dvakrát Lancen, let's go. 12krát Lancen. Mě padlo 3x TM-ko. Řekl mu někdo o tom videu, kde týpek utratil 350k goldu a face nepadla. Myslím si, že jsem to byl přímo i já, ale... Kam je tu kam má ty animace u těch pičov tanků, jebe? Jak objevil prostě ztracený klenot? Animovaných battle pass tanků? Tak tohle je odpad. Goldu. Tříká goldu kupu bedny. Kupuješ bedny? Jo. Tak počkej, tak další opening. Dobrá, na to CVčko, jako jak budem do zlatíčka a okay. Příště to tá, no. Zatím čau. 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 Extreme screen. Na aerobiky, tak. Jo, čekaj, nejdřív do kdo je Kavčo? Bedny. Kavčo je Kavčo, ne přece? Tak kolik certifikátů? Všechny fialový ideálně. Nic, nevím, zapustím. Ume. Ready. Tak mám ještě 13 goldů, klid. Let's go. Klasický bedničkování. Tak asi jako každý den. Regulární závislost. Máš chodit do herně, keď máš tanky. Jo, no. Jak se tam popuje? Já myslím, že se nedá navolit množství, kámo. Ještě 3x, pojď. Věřit, že Ofiko Vape King nasal v týdnu druhý setup, posílal mi to. Neboj, jsem informovaný. Jsem informovaný. Líbo mě dávno nesere, že nemám všechny tanky na mainu, fakt ne. Tak mám tady pár beden. 45. Tak pome. Pojď. Teď jdem na to. No, vlastně se to... Cashback, davaj. Ale to je špatný certifikát, to znamená tank, to znamená tank. Vrátí se ti 7k goldů, jestli počítám správně. Máš za 7 beden? 1000? 45?
tak doufám, že aspoň jeden certifikát. Dá ti hodně fialovek zatím teda. Jo, jo, hodně. A hodně mudrej. Ještě tak na mě. Jo, to jsou ty petny. Pěkně. To je, myslím, úspěch, obrovský. Je takzvaný na kredity, bych to říkal. Ty vole, kdyby to byla aspoň ta osmičková, ty jo. Těch flíček jak padá hodně. Andrej. Ale pak se mi... Ale tak padnul mi tank, takže neotevírám vlastně na tebe, takže vlastně dobrý. To by nebyly lepší ty frička než ten tank. Málo desítek. To už mám. Tonks. Tam nepadaj fialový, že? Na frička. Ty vole. To jsou ty dream dropy. No. Tři tanky, jo. Hej, a kde jsou ty fialový? A jsou tam vůbec v těch bednách? Aha, no, jsou. pojď. Ale padl ti prostě po 20 první fialový, no. Tak už si vyčerpal limit měsíční. Už jenom 8, víš co? Reálně poskládáš těch 350k. No, nemyslím si. Nemám jako přehled, kolik si to měl třeba, nebo kolik ti to takové padlo. Měl jsem jeden fialový, to bylo všechno. Tak teď máš dva. No dva jo, no. Go. To se hrozně vyplatilo prodat ty tanky. Prodával něco? Kvůli tomu? Jo, jo. Tak mi to je dál to vytra vrátím zase, takže. Jasně, no. Oj, kamene. Říkal jsem to o něco lepší, že? Oj, Gabi. Let's no. Go! Na to pojď desítku nějakou. Ne, tak ne, dobře. Actually, bych bral. To nemám. Pěkně. Jak je tam sype, ne? Prostě jak ze solničky ty tanky. A třetí, hele. Hudry, já jsem dostal chuť prodat nějaký kolektory a udělal to stejný. Já prodám ty, který fakt jako nebudu hrát třeba 5Ačko. Tak se několik máme. Hele. Dva. Ajajajc. Musím dokoupit. No. Jaj. Fakt kámo. Fuck teď ti padne desítka, kterou budeš mít, ji prodáš, nebo dostaneš kompenzaci a koloběh je jede znova. Jeden, 12 beden. 12 beden, let's go. Tank. Tank, pojď, musí tam být. Musí se to vyplatit. Musí. Pojď, ro. Pojď. Fakt ti věřím. Pak tebe, vkládám v tebe tu důvěru. Ty vole. Dobrý, to jsou další bedny. To jsou další bedny. Ještě další bedny. To budou další bedny, dobrý. Já budu ještě dvě bedny budou. Nebo vlastně jedny, já vlastně nevím. My jsme fakt nemocní regulérně. Já nepotřebuji ty frýšky jako jo. Jestli si zemí jako děláš srandu, nebo? Bude ti chybí, 44 goldů ti chybí, abys koupil dva sety.
Počkej, pošlu si peníze. Jaj, to bude trvat, ochu, tak já jdu taky něco spáchat asi, počkej. Hele. A já ne, no, to nechci dělat přece. Vej, když jsem konečně zkompletoval jiný kolektory a měl bych zase prodávat. Jo, to mám, neboj, taky jsem mi začal schromažovat, ale už tam žádný nic. No, jasně, ale jsem schromažil pak dlouhý době. Teďka prostě 29 desítek. No to určitě. Ve dny? Jo. To musí být, hero. To musí být. To prostě musí být. Hezky. Pok. Teď už to musí být. Prostě teď už. Není si zpět. No. Vyjde ti to? No to budu si doufat. Kolik ještě máš? Pár jo. Už nemám. Yes, krása. Takže 5 na 350 tisíc během týdne? Dvou? No. Je, no. No a teďka zásadní otázka. Chat, chcete nějaký můj opening, anebo ne? To se dozvíte v dalším videu. Hej, tohle byl dobrý mím. Ach jo, prostě, ach jo, ach jo.